Jakmile spajníte zdržíš, budeš tam potom konečně. Jo? Nebo nebude, protože já si to budu slovat, takže já když vidím dneska, já si to budu slovat. Takže já vám tam budu nepustím. Ale po trácí hlasách, tak vidíte, že to dokážu dělat, vám to nechám jednkrát, vám nechám dáš, vidíte, že to Ty tu vás lehce zapojené. tak. Ano. Jak to je silné, když tam pustí ta voda? Řeknu vám to úplně jednoduše, 1200 litrů za minutu. Jo, 1200 litrů. Tak to je to, navíc. To znamená, že do minuty 20 vteřin, než jen to, když bude plné, tak to bude prázdné. Do kolika? Do minuty 20. To mi nepůjde. Co by měla Ano, to vytáhneš. Ale mohli bychom udělat menší. Tak to budou stíkat, jo, menší test. Ty byly testky. Vytvořou. A se naučíte na to. Takže já mám čas zapojit, než jsme zapojení třeba potom. Ne. To máš zhruba, na to máš 10 vteřin, 15. No, Nech, každý se postaví k tomu, co máte dělat. Teďka, jak jsem to řekl. Pojď. Tak jak jsi řekla, ona se tak nechci, jo? Tam máš 2 tečky. Jak to zapíše? Tak? Já nevím, já budu hledat ty myši potom. Teda myši čísla. Písmena. Tak až to najdeš, řekni. Já potom dojdu. Tady, nevíte, že vás natáčela. Já bych si vzala teorii. Tréninky. Dobré. Já to je jeden krok. Ty víš, co máš, no? Tak pojď si to a hodit dál. Vylez do moje. Takže možná já dělám. Takže tam bude video. Ano. Já budu Zkus si mít. to. Zkušaj si to zase, jo? Prosím tě. Ty to zkusím to nesat. Tak, ty někam na chvilku. Dáš jo. Umíš dát dvoje stránky k sobě, že byste dali tyto nové a staré k sobě. To měla to jasně.